Mám ve hře Jakuba Destrachet, nebo aspoň to píše. Ty vole, yes, zabil jsem Jakuba Destro. Podívej se do Battlelogu, ten Leon byl pravej Jakub Destro. A jo. Že to byl pravej Destro? Get destroyed. Dneska tady máme takovej rychlo push, protože potřebujeme dát brolery na týr 25 a vejš. Dneska si tady pušneme Broka. Jsem na to zvědavý, protože ono od toho týru 22 už je to trošku těžký, protože tam všichni točej. Jsou to točky, močky. Dej like na tohle video, hoď odběr se zvonečkem a taky nezapomeň, že streamu každý den na kik.com/fitman, kde za sledování streamu můžeš dostat zdarma Bravel Pass plus gemy a další věci. Odkaz máš v popisu videa, je to ten první odkaz. Klikni na to, streamu každý den. Petardy, brosky. Dámy a pánové, máme tady Broka, dostal jsem tenhle ten, lidi říkají, že to je celkem rare skin, protože nejde koupit, asi ani nepůjde koupit. A dostal jsem ho z mega box openingu, takže pokud jste ještě neviděli opening, běžte se na něj podívat. Teď to vám ho tady někde možná někam dá odkaz, takže pak, že se koukněte. Jdeme to rozjet a jdeme pušnout tady pana Broka. Máme tady první gamesku. Tady už se hejtujou týpci, jenom má je vyřízený. Let's go, čorky. Musíte tady okrást chat. No. Oho! Tak to podle mě týpek absolutně nečekal, že dostane takovýhle double nálož do hlavy. Dostal takzvaně 250 na kebulu. To se mi nelíbí tady ten Miko tady. Miko Soflokasa. No týpek má těch jumpů 4 miliony, brácho. OK, bro. Jsi dojumpoval, bráško. Jsi dojumpoval, bráško. Je to do plusu, takže je to v čilečku, v čilu. Jdeme dál, borci. Nice. No naložte mu. GG, kámo. Jo, ono tam vyndal někdo. Nice. GG, au! Nice. Ty vole, kámo, týpek přežil. Oh yeah. Jsem asi dead. Yes! Oh my god! I'm the best bro here in the house. Všichni okamžitě napít. GG, kámo. Nice. No to jak se tady vyhrotili týpci. Nice. Kde mám myš? Kde mám myš? Týpek si tady staví nomé, vole, celý vlakový nádraží v Praze. Kámo, on zajede zpátky, že jo? Já si musím dát bacha. Co? No, už jsem myslel, brácho, what in the hellas? GG felas, brácho, melas. Vystřelili jste to, ty vole. Co to bylo, brácho, what? GG, jsem dead. Mě vyndá gadgetem. Moje oco akorát zjedol plieseň. Sigma pravá. Sigma nejí čerstvý jídlo, Sigma jí plíseň, bráško. Vy táta evolovnu na Sigmu. Jo! What's up, ty trolko? Larari, larada. Piu. Jste šupačku na hlavičku, bráško, pojď sem. Aha, kitovina, kámo. Jsem kempí s tím kitem. To nejde nic, kámo, proti Frankovi. GG, kámo. GG, to si děláš koz. Mě prostě vyndají dva týpci, chápeš? Dva týpci! Prostě minus 9. Týpek tady vyžere všechny power cubky, ty vole. Týpek má jedno hápo. Týpek se prostě neuměl líp schovat. Nice, dobrý, máme power cubky. Krásače, za chvíli se blížíme k týru 23. Zatím to jde docela dobře. Oh my god, bro! Málem jsem si káknul do mých trenek od Jim Beamu, bráško. Vyndejte ho někdo. Aha. Yes! Moje rychlý prsty! Zandali rychlý petardy. Když ti pustím, tak ty zhasneš. Let's go, tier 23, easy mamen brosky, let's go, petardy, kámo, rakety, bomby, petardy, petelice. Čiži, já to zvládám. GG. Kámo! Tak to bude pain push nakonec ještě. Proč mám 4 náboje u Broka? Protože jsem si koupil datadisk. Musíš ke mně na stream, na kick, tam si koupíš datadisk. Tam co se točíš, ty vole, ty koště? Ty jednou mi řekneš koště, ty mlíku jeden, tak se nechám zasnout. Cože? Cože? Kam jak jsem vyndal ty týpky všechny? Lolíček, brácho, lolíček. Zdrhej pryč, šunko, fleku. Napít povinně všichni vodu, napít. Ještě 5 lidí. Třeba ultimátku, borci. Týpek mi dává nervy, chat. Kamo, na jakou dálku to zandal ten týpek, jako? Cože? Aha, tak to jsem absolutně nestihl, brácho, jakoby.
To co tam dělal Bludimír, ty vole? Bludišťák. Let's do this! Kámo, Míšovi videa, kámo. Já miluju Minecraft. Lolíček, brácho. Týpci sem chodí na vyndavačku docela. Ježiši! Plus jedna, kámo. Plus jedna, poháry, kámo, jeden poháry. GG, jau. Ty vole, to bylo lofus, če? Ty vole, prosím, nechci to. Vyfajtěte se, borci. GG, fitmen klač. Get in the lobby! To jsem měl celá radost, čet. Mám jeden pohárek do rank upu. Co je, brácho? Co je? GG, ale máme rank up. Plus 4, let's go. Týpek byl hladový. Chat, pitnej režim. Napít. Nelíbí se mi tady vůbec, jakoby. Kocele. Kámo, to nejde zabít prostě to, ten kit, vole, smradlavej, ty vole, kočka z ulic. Jsem ho vypnul. GG. Už tady bude i za pět... Nemám nabito, nemám nabito! Ráno stanu, hned mám nabito. Gejgar. Gejgar. Haho, Gejgar, ty vole, tak to jo, brácho. Samý Gejgar tady ve hře, ty vole, GG. Na! Ty vole, nevyndal jsem ho. Ty kráso, no, GG, kámo. No way, kámo, mi naložil chleba. Tam chybí jenom 30 pohárků, čet. Ty šašku. Jo, kámo! Take DL, bro! Vyndal jsem kita. Kámo, Igor, ty vole. Ne! To se zavili navzájem. Co padlo z megaboxu? Dropy. Uááááá! Jol! Kam jsem vystřelil úplně do Křivákova. Jsem dead. Kámo, nechte mě bejt! Ježiši! Já to nenávidím, tohleto! Zakempenej smraďoch Edgej, ty vole. Tady další Edgej, ty vole. Už se začínají točit, jo, nebo co? Tak se tam přidali všichni, kámo, na řežbu. Gigardy z party, ty vole. Nice. 2-8 mu zbylo, no, če, to se nedalo nic. Dobrý, plus 8, dobré. Jo, kámo, dobré, chillujem. Je tady, no. GG, kámo! Já to nemám nervy, brácho, nemám na to nervy. Ty vole, to budem dělat 10-14 let. Děkuji za dárečky, borci. Skoro neumíráte na tomto nejhorší, ty vole. Ale dobrý, máme 6 power cubek. Mám ve hře Jakuba Destračet, nebo aspoň to píše. To dáme za chvilinku a půjdem na hororovku. Lolíček. Co já jsem kliknul vedle? Ty vole, yes, zabil jsem Jakuba Destra skoro, bro. GG. Jo, aha, to co vidíte za hru, borci? Podívej se do Battlelogu, ten Leon byl pravej Jakub Destro. To nebyl, kámo. Ajo. Že to byl pravej Destro? No, way, bro. Get destroyed. S čím hrál? S Leonem. 25 pohárků a máme to hotový čet. Škoda, že jsem ho tam nefinišnul já, kámo. To je taková škoda, bro. Tam ho finišnul někdo jiný, ale dostal tam hrozný kotel. Já jsem vypil litr a půl vody teďko za hodinu, kámo, nebo za jak dlouho, a furt se mi chce na záchod čet. Hydrant, yes, kámo. MG Hydrant, bráško. To je super, když piješ hodně vody, ale pak na prty tak chodíš furt na záchod, ty vole. To nezabiju, no. Máš 16, kámo. Ty vole, mi normálně odpálil hlavu, čet. Čáry máry bubínek a ti zmizí šulínek. To je vůl. Tak to mě normálně odpálilo, brácho. Ne, zastaví ten, ty vole, Miko Floso. Maringotka, ty vole. To si dělá prd. To jo, kámo, ty si myslíš, že jako co? Žám klobásku na hlavě, nebo jak, kámo? Co ti je, kámo? Tam jdou nějaký fajty, vole. Sebou točit stopro. Se točej. Nách, bro. Ale dobré, kámo. 3 pohárky, chat. 3 pohárky, prosím.
Ty už jsem myslel, že jsem mrtvej, chat. Už jsem myslel, že jsem dead. Yes! Je to tam, chat! Můžu si jít dát klidu večeři, ty vole. Let's go, chat. Dvojitý večko do chatu. A můžeme si dát večo a půjdem na hororovku. Že by vin na závěr, vin na závěr! Let's go! Oh my god, ty to tam. Škere! Odběr se zvonečkem. Boom, lajkos.